Trenerský útok v podání Jindry Černého. Máme pozici s otočníma rošárama, když Bílý zahrál pěkné hápy, tak vypadá, že prorazí. Ale teď začal hrát pouze Černý. A velmi, velmi, nebo je pouze Černá. Nevím, neznám přesně tu hráčku, možná Voluta, Anastázia, Travkina. Velmi agresivní, nebezpečná žena, podívejte se, zahrála, střele zvládla. Rána jako sdělala, objektivně by to měla být remíza po krát A2, běžce A2, teď musí dát A3 a tady by měla být remíza věčným šachem. Podáme B4, protože černý vždycky dá šach na C5 a bude držet toho jezdce na E5 a věčným šachem by to měla být remíza. Bílý zahrál krátce, a teď běž B3, napadá dámu a teď zase měla partie skončit remízou, to je samozřejmě velmi složité pro toho bílého, měl zahrát C3, a partie by pravděpodobně, nebo objektivně měla skončit tady remízou opakováním tahu, takovou netradiční. Ale černý normálně zahrál dáma E2 a po dáma D4 partie už končí, protože na B2 nejde moc pokrýt, přišlo veškerá z R5, dáma právě teď šach. A teď už dostal mat bílý. Jo, pokrát F1, veškerá F3 mat. Klobouk dolů, tvrdý, agresivní výkon, opět hráčka s ratingem přes 200.